No takže ne, pánové, vítám vás všichni u další epizody z velice povedené strategické hříčky jménem Manlords na tomto YouTube kanále. A pro dnešní epizodu na rovinu říkám, že se opravdu zapotíme. Budeme muset totiž zajistit to, aby toto město zvané Skalice konečně se dostalo na třetí úroveň, což je opravdu nelehký úkol. A to kvůli tomu, že tyto bastardi na tržišti potřebují zdroje, jako je maso, kůže, oblečení, len, zbraně a spoustu dalšího. A pokud tyto zdroje nebudou míti, bude to velký problém pro naši ekonomiku. A kvůli tomu jsme vystavili naše druhé město jménem Talmber, které se nachází na druhé straně tohoto území. Toto město nám prakticky dodává všechny tyto zdroje, ale je tady menší problém. Pokud by přišly armády Kumánů, budeme mít velký problém s tím, že naše vojsko, než tam dorazí, tak ty armády tam prakticky pobijou. A kvůli tomu budeme muset začít toto město dostávat na druhou úroveň, aby naše Skalice mohla růst do samotných výšin. Proto se v tuto chvíli oddálíme a vydáme se do tohoto města, aby jsme konečně zajistili teda tu ekonomiku, která je tak moc potřebná. Kvůli tomu uděláme to, že zajistíme první obchod. Obchod je důležitý k tomu, aby jsme konečně sem dodali nějaké ty finance. Finance jsou důležité k upgradaci právě samotných budov, která je docela dost důležitá. Pokud už nemáte upgrady, tak vaše město docela stagnuje. Máte samozřejmě obyvatele, to není problém, ale nemůžou si pěstovat nějaké věci na políčkách, nemůžou chovat slepice, protože jim to prostě nekoupíte. A pokud ty finance máte, tak jim tyto věci můžete zajistit. Ale věc, kterou musíme zajistit nejvíce, jsou prkna a kostel. Kostel je opravdu velice důležitou veličinou. Pokud totiž nemáte ve městě kostel, lidé nemají kam chodit se modlit. No a samo sebou ve středověku jste kvůli tomu měli docela dost velké problémy. A to znamená, že konečně začneme teda stavět zde kostel a nakonec i také pilu, která nám teda zajistí, že získáme ty drahocenné zdroje v podobě prken. Prkna ale také jsou k jedné věci, a to ke samotnému obchodu. Pokud totiž prkna budeme mít a budeme je posílat samozřejmě na obchodní cesty, získáme tím pádem další finance, aby jsme mohli třeba koupit žoldáky. Ty žoldáky dát sem, aby nás bránili před armády Nilfgaardu anebo Kumánu, což je docela dost velice důležité. A kvůli tomu si tady postavíme naší první pilu. Máme tady prakticky 5 volných rodin, to znamená, že bychom to mohli docela dost velice rychle využít. Já bych tady dal rozklas, aby tady samozřejmě nějakým způsobem začali konečně dělat bylinky. Bylinky ošetřují samozřejmě naše obyvatele, aby měli lepší imunitu. Pokud mají lepší imunitu, nemůže se stát, že tady bude černý mor. Pokud by tady byl černý mor, tak vám na rovinu říkám, je to opravdu velký průser. A kvůli tomu budu docela dost velice moc rád, aby se zajistilo, že tady bude dostatečně velké množství těchto bylinek. Bylinky pěstujeme i ve Skalici, to není problém, jo. Ale pokud je sem dostaneme, tak ve velice malém množství. A to se opravdu na ty cesty vážně nevyplatí. Proto tady samozřejmě kupujeme maso a hlavně samozřejmě další zdroje, které ve Skalici fakt nejsou. My můžeme samozřejmě získávat vlnu, anebo také i maso z lesu. Ale to maso z lesů je tam ve velice špatné úrovni a nemáme tím pádem nic skoro z toho. Což za prvé je docela dost velice špatné a za druhé je to docela dost i výhoda. A to kvůli tomu, že nás to nutí se dostat i dále. Pokud jsme totiž měli všechno na jednom místě, tak prostě si narovinu jako říkám, zakopeme tady tyhle ty základy, uděláme prostě všecko možný, opevníme to jak bitevní pevnost ve Stronghold jedničce a nikdo se tam nedostane. A nepůjdeme dál. Budeme jak Římaní, který nechtěli jít do Německa, protože by tam dostali kompletně na prdel a kvůli tomu samozřejmě bychom stagnovali. No to samozřejmě taky dokonce stagnovala i Římská říše. A to je docela taková krásná paralela k tomu. No, jinak. Vystavíme teda ten kostel, dáme ho teda sem a měl by nám teda zajistit, že obyvatelé budou mít konečně možnost se dostat na druhou úroveň. Začneme potom nakupovat železo, které bude potřebné k tomu, aby jsme mohli vyrábět nějaké ty kopí. Pokud budeme moci vyrábět kopí, tak to bude znamenat to, že budeme mít právě že možnosti v podobě kvalitnější armády. Ne úplně kvalitní, popravdě tady můžeme dát prostě nějaký vojsko, který bude opravdu miniaturní.
třeba 20-30 vojáků úplně v pohodě stačí. Ale železo musíme mít, aby jsme mohli samozřejmě vyrábět tyto zbraně. Než samozřejmě dovezeme to dřevo, anebo samozřejmě také materiály v podobě železa, tak to chvilku potrvá, ale proto uděláme to, že si nakoupíme zdroje právě ze zahraničí. Tyto zdroje teda budou docela dost drahý, popravdě, na rovinu, jako říkám, bude nás to stát třeba 200-300 goldů, ale to není takový problém. A to kvůli tomu, že tento region je právě bohatý na potraviny v podobě zvířat, bobulí a dalších věcí. A to se v celku vyplatí. Já tady pauznu tuto budovu, která nám samozřejmě v tuto chvíli dá teda to, že nebudeme teda mít žádný extra problém s tím, že by se nám tady jako tak trošičku stalo, že vyhubíme všechny zvířata. Protože když jsme vyhubili všechny ty zvířata, tak už nikdy tady nebudou žádné. No a proto si musíme dávat bacha, aby tady ta divoká zvěst nám právě nevyhynula a bylo jí tady dostatečně moc na to, aby se dokázala v pohodě rychle množit. Nejčastěji se teda množejí právě že na jaře, což dává logiku, a máte tady potom nějaké ty malé senky, divočáčky a spoustu dalších havětí, kterou můžete kdykoliv ulovit. Hlavně divočáky. Protože divočáci jsou to největší svinstvo, který existuje. Pamatuju si, že když jsem ještě bydlel se svými strýci, což je velice už dávno, tak 2 roky naspátek, tak tam prakticky nám furt chodili na zahradu divočáci. A vždycky nám rozkopali rajčata, cibuli, česnek a spoustu dalších věcí. A byli jsme opravdu nadšený, protože potom jsme řekli, že byl dobrý nápad konečně koupit nějakou věc na odlákání těchto divočáků. A ten sprej smrděl až tak moc, že i moje ponožky, které by normálně fermentovaly v alkoholu a nebo ještě lépe ve vodičce s plísní, smrděly méně než tato voňavka. Tak, spustíme rychlou hru, protože nechci tady čekat opravdu stovky tisíc let, než se něco vůbec podaří nám vystavět, a podíváme se tady na naše polnosti, které nám teda zajišťují, že dostaneme v budoucnu právě docela dost velké množství dalších surovin. Tyhle políčka už jsme teda sklidili. Získali jsme tím pádem velké množství obilí a mouky, kterou můžeme zpracovat právě že v našich pecích, kde získáváme střešní tašky a hlavně tady získáváme právě že chleba. Chleba se dá teda tím pádem prodat ve velkém a máte z toho opravdu velké množství financí. Chleba vždycky fungoval ve hrách jako třeba Stronghold, jako něco, co fakt jako chcete. A to kvůli tomu, že prostě ten chleba je extrémně jednoduchý. Máte ho hodně, stojí málo a to vy opravdu potřebujete. Takže se nám to vždycky vyplatilo ve velkém právě že takhle nějakým způsobem upgradeovat. Zajistíme, že tady bude konečně i další obchodník, který bude teda rozvážet samotným obyvatelům více zdrojů. A já bych tady asi třeba zrušil tady toho obchodníka, protože tenhle obchodník už tady nebude ani potřeba. A to kvůli tomu, že tady tenhle ten volný stánek, který tady máme, bude stačit. A to kvůli tomu, že tyhle bastardi, kteří tady žijou, nemají takový problém. Prostě oni si zajdou sem a mají to blízko. Tyhle ty nemají nic. Takže potřebuju, aby ty obchodníci právě že nosili ty zboží až sem. Což bude v celku důležité. Stejně jako to, že potřebujeme palivové dřevo. Takže dáme si tady samozřejmě káceče stromů, kteří nám teda zajistí, že dostaneme teda velké množství právě že palivového dřeva. Ale udělám věc, která je právě tuhle chvíli potřebná, a toto, že najmu dalšího člověka, dám tady rozkaz, aby tady byly samozřejmě další volové, a do každého statku rozdám další obyvatele, aby jsme měli právě že více dělníků. Tím pádem, když tady v tuto chvíli získáme voly, tak volové můžou používat právě že tady tyhle ty nádherná radla, myslím, že ne, to není radlo, to je pluh. A pluh nám teda zrychluje velice rychle právě že orání polí. Aby jsme nemuseli tak dlouho čekat, je to rychlejší a hlavně taky samozřejmě nám to zajistí, že v budoucnu potom získáme více zdrojů z toho. Což určitě je dobrá věc, protože samozřejmě více zdrojů znamená to, že máte do budoucna velkou výhodu nad vašimi nepřáteli. Dáme tady rozkaz, aby někdo i pracoval právě v těchto těch statcích a zajišťoval nám, že dostaneme právě ty bylinky, které jsou potřebné a hlavně nám dají opravdu velké množství financí, pokud se nám podaří tyto bylinky prodat. Nakonec se vrátíme teda zpátky do Talmberku, který samozřejmě rovnou v tuto chvíli přejmenu na Talmberg. Talm... Počkat, proč to nejde? Teď už to jde. Talmberg. Tak, město bylo pojmenováno a je také přejmenováno. Takže skvěle, můžeme se vrátit teda sem. Tady pomaličku a jistě už tady začínají stavět ten kostel, což je teda parádička.
ale máme tady menší problém s tím, že se tam tady nastěhovalo více rodin. To ale znamená, že budeme teda potřebovat jídlo. Masa máme tři prdele, jako tady je fakt hromadu masa, kterou můžeme začít prodávat úplně v pořádku. Máme tady dokonce i prkna, 155 prken, no ty vole, to mě poser. Počkej, to sem vozí ten týpeček nebo co? Tolik prken? OK, tak uděláme jednoduchou věc, prodáme ty prkna. Jako já tady řeknu prodávat prkna, ty vole, já mám takovýho zboží. Ale vlastně já jsem říkal, že tohle vlastně bude místo, kde budeme teda vyrábět zbraně. Takže se nám to bude v celku hodit, co si budeme. Takže dáme tady zde chytru a počkáme si na to, až tady bude oblečení. Oblečení se dá jednoduše získat tím, že si postavíte právě že borce, který se na to zaměřuje. A to... Ne ševce. Ševec ne. To je koželuch. Ano, češtině je to koželuch. A koželuch právě potřebujeme k tomu, aby právě dělal tady tuhle prácičku. Takže to s radostí si ho tady postavím, abych měl teda kůže, které můžu samozřejmě prodávat svým obyvatelům a získám tím pádem oblečení. A můžu upgradeovat teda naše město. Což bude teda potřebné, protože popravě, co si budeme, když na to tak koukám, tak asi by to chtělo i tady ten kamenický důl, který nám bude tečit kámen, který potom můžeme využít. Tady mám menší problém, že nám tady samozřejmě lidi jsou nasraný, že tady nemají teda nějaký věci, obliba nám trošku spadla, to ale není takový problém, protože všechno už si našli, tady ty zdroje jsou, už tady nemají problém, krom teda těchto těch idiotů, který nemají šanci se dostat ke stánku. Já nechápu, proč je tady ten problém se dostat k tomu stánku, vy idioti. To není takový problém, ne? Jo, ono to palivový dřevo fakt jako mizí ve velkým. Jo, jo, no tak to bude chtít další palivový dřevo. Ty kráso, já na to koukám, mám tady docela dost velký z toho osypky. Takže, tady máme dalšího palivováče, který bude samozřejmě těžit tady palivo. A máme tady dokonce ještě jednoho. Tak si tady upgradeujeme a dáme tady dva lidi, protože samozřejmě tenhle ten palivovec, který tady je, už to není jako moc potřeba, ani tady nemá tolik těch zdrojů, takže bych to viděl na to, že budu radši, když to tady bude nějak fungovat. Zrušíme tady asi tolik těch obyvatel, který nejsou tak moc potřeba, dáme tady samozřejmě tři, to by nám tady v celku mělo stačit, o den dáme odsud, právě že dobytka, tak a necháme tady jednoho, i když zrušíme i tady, to asi není ani potřeba. No a nakonec tím pádem jsme zajistili, že jsme teda zorali pole, zasadili a máme tady samozřejmě růst. Ten růst asi nebude tak dobrý, protože samozřejmě popravdě nám to chvilku potrvá, ale kvůli tomu získáme aspoň chleba, který nám teda dá další možnosti, které jsou v podobě právě docela dost velkého množství zdrojů. Tady nakonec teda lidi mají problém s tím, že tady nemají na tržišti nikoho se stánkem. Tady ty idioti si proto nemůžou zajít, protože to ani hovada. A je pro ně extrémně těžký si zajít do té večerky, která je přímo u jejich prdele. Jo, jo, to je přesně jako já. Takže, dáme si tady pěkně obchodníka sem, ten by nám tady v soku mohlo stačit. Tak, a obchod by měl v pohodě fungovat. Počasí zničilo zboží truhláři. Jo, to je docela velký problém, no. Ale, máme stejně zbrojí dost. Máme 96 kopí a 96 štítů. To je v pořádku. Takže jsme teda tady dělali nějaký spolu upgrade, aby konečně začali dělat tady nové zbraně. No, ale když jsme v tuto chvíli konečně teda udělali nějaké ty tržiště a máme tady nějak rozjetý ten náš ekonomický biznis, který teda dává to, že tady máme aspoň nějaké ty věci. A hlavně tyhle borci by si konečně mohli zjistit, že tady máte to palivové dřevo, vy idioti, tady je to tržiště a tady je to tržiště jedno, jo? Tady máme tržiště a dokonce ve velkém. Takže by neměl být žádný problém. Dostatek palivové dřeva na tržišti. Já fakt budu muset jako vážně jet, jak normálně blázen, abych získal tolik toho palivového dřeva. Já se z toho poseru. To je hrozné. Takže tím pádem zajistíme, že tady bude vážně velký množství palivového dřeva. Ale podíváme se právě sem, kde konečně začneme nakupovat ječmen. Ječmen se dá dovážet ve velkém. Teď si ho tady pěkně dovezeme asi nějakých 20 kusů. Nakonec začneme prodávat úsně. Máme jich docela dost popravdě a relativně můžeme začít tady tu chyli vyvážet, protože samozřejmě tady tyhle ty kůže a ty úsně jsou na úrovni podobné, takže máme tady 20. Tak a nějak asi 20 by nám v celku mohlo stačit. No a zajistíme tím pádem, že naše město bude konečně nějakým způsobem dovážet i ječmen, který je potřebný pro samotné pivo. Takže dáme si tady samozřejmě výrobce piva, aby nám zajišťoval, že můžeme konečně ze sladu vytvořit, nebo z ječmene teda slad, který potom budeme teda prodávat
a nakonec i dávat našim obyvatelům, aby mohli konečně začít vyrábět alkohol. Alkohol je vážně důležitý, jako na rovinu říkám, bez alkoholu prostě tyhle obyvatelé to nedají. A kvůli tomu si ho postavíme prakticky tady k našemu sídlu. I když ono se tady vůbec nikam nevejde do hajzlu, to nám takovýho málo místa a už nevím ani co s tím. No a já si to budu sedat tady, takhle sem za náš obchod, protáhnu tady cestu, aby samozřejmě nebloudili naše AIčka, protože když tady bloudí umělá inteligence, tak to není opravdu fajn. A tím pádem získáme teda sladovnu, ze které teda potom uděláme nějaké to pivíčko. A pivsony se myslím, že dělají v hospodě. Ne. Pivsony se musí dělat tady v těchto barácích. Proto tady dáme rozkaz, postavte mi tady první pivovar. Pivovar bude teda postavený, nakonec tady upgradujeme další budovy a ty by samozřejmě mohly nám dát teda nějaké další zdroje. I když teda koukám, tak toho palivového dřeva furt máme málo a možná by to chtělo i více. Možná to začneme dovážet z tohohle města, jak to koukám, tak by to byl celku jako dobrý nápad. I když teda jako bylo by dobrý tady nakupovat něco, takže dáme tady samozřejmě meska a zajistíme, že tento borec bude chodit do Skalice, kde samozřejmě vezme boty, které samozřejmě, nebo barter nám pošle prostě maso nebo palivové dřevo. Já bych tady viděl na to, že spíš to palivové dřevo bude v celku fajn, takže palivové dřevo nám dovezeš. Potom budeš dovážet z našeho města boty. Ty boty nám teda dají peníze, takže v celku fajn, plus lidi tady budou s tou happy a už je můžeme upgradeovat. Ještě ne, potřebuju to oblečení a na to zapomněl, potřebuju tady koželuha. Takže koželuch by měl začít konečně pracovat a já udělám to, že konečně bych tady mohl dát rozkaz, aby lovili další ty zvířata, protože jak na to koukám, tak ty zvěře se nám tady zase dalo jako docela dost a možná bychom to mohli využít. Kostel už máme, takže teoreticky nám tady můžou lidi už konečně upgradeovat, pokud teda dovezeme první zboží v podobě látky. Nakonec teda obchodník by měl konečně vyrazit i do našeho města, do Skalice, kde bude teda dovážet to palivové dřevo. A jak na to koukám, tak fakt jako to palivové dřevo máme málo. Takže vážně miniaturně. Nečekal jsem, že bude takový problém s tím palivovým dřevem. No, když na to koukám, tak v tuhle chvíli mám docela dost velký problém s tím, že nám koželuch nevynábí docela dost velké množství zdrojů. Takže by bylo docela dost dobrý, aby konečně koželuch začal dělat svoji práci sakramensky. Protože pokud nám nebude dělat práci ten bastard, tak bude mít docela dost velký problém. No a proto jsem zajistil, že samozřejmě nám tady v tuto chvíli koželuch začal na tom pracovat ve velkém. Já tady odstraním někoho ze statku, protože už to není jako tak moc potřeba ani. A dám tady rozkaz a už máme dostatečně velký množství palivového dřeva. Ale ty bastardi mají prostě problém, že si pro něj prostě nedojdou. Tak seš ty idiot, tady máš palivové dřevo, tady máš hromady zásob a můžeš si prostě proto zajít, ty Janku. Co děláš? Má, já se z nich poseru, já se vážně z nich poseru. A máme tady bitvu. Goldov zabírá toto místo. No. Teoreticky já mu to nechám bejt, protože samozřejmě to teď ještě nepotřebujeme a spíš bych to viděl na to, že samozřejmě pomaličku a jistě začneme teda vyrábět naše vojsko. Máme hromady málo kopí, jako vážně teď máme tak málo kopí, bude to opravdu chtít nějakou pořádnou vojenskou sílu, která nám právě že k tomu to bude jako sloužit. Proto tady prodáme samozřejmě nějaké ty zbroje a hlavně zboží, já bych to viděl na to, že koupíme samozřejmě železo, které bude teda potřebné. Aby jsme se konečně tady dostali daleko, takže dáme tady dovoz, nakoupíme samozřejmě 10 kovových, nebo vývoz, dovoz, nakoupíme 10 ingotů, aby jsme mohli potom začít nějakým způsobem bojovat a nakonec tady můžete vidět, že už tady zabírá toto území, tak bude připraven nakonec tam zabrat i další. Takže příští díl by to viděl na to, že bude válka a válka je docela fakt jako maso. Tak, nám tady odváží ty prkna, jak na to koukám, tak nám odváží tady ve velkém. No a trochu nám to jako sere, že nám prostě jako tady odváží prkínka z našeho městečka, někam úplně do prdele. No ale tady upgradeu aspoň to město, protože samozřejmě upgrade města znamená, že konečně dostaneme aspoň nové lidi. A hlavně, teoreticky, už se dostáváme k tomu, bychom měli ten požadavek, a to právě že druhou úroveň, třetí úroveň kostelu. Což můžeme udělat? Takže jdeme upgradeovat náš kostel, ne pánové. Upgrade započal. A tím pádem budeme moci konečně se muset dostat i nějakým způsobem do té třetí úrovně, kde samozřejmě budeme moci fungovat. Ale víte, co dělám? Koupíme další pivovar. Protože pivovaru nikdy není dost. A pivíčka tu plemne. Takže s radostí tady půjdu na to, ať se nám konečně vydělává na tom pivu. A hlavně samozřejmě potřebujeme tady někoho, takže jo, nemáme žádnou rodinku, takže bych to viděl na to, že to dřevobrec tady skončí jeden a trc, už máme hromadu dřeva, takže necháme to být zatím.
A tady už tam se funguje i dokonce ten obchod, takže už tady chodí právě ty tržiště. Nemají dostatek jídla, což je docela dost problém. Proto rozsypky, kterou máme tady, někde, ano, tady dáme, dáme někoho dalšího. A tady prostě vozí ve velkým. Samozřejmě můžeme dát i snížit obchodníky, ale popravě obchodníci mi vydělávají milionkrát víc než kdokoliv jiný v tuto chvíli, takže bych je docela potřeboval. No a tím pádem tady asi odstraníme někoho z pily, protože teď jako není potřeba, aby tady v pile někdo vůbec byl. A začneme teda dovážet sem teda ty úsně a spoustu dalších věcí. OK, Talmberg je zde. A co tady máme? Máme tady hromady praken, který můžeme začít prodávat, ale hlavně už můžeme začít upgradeovat. Takže upgradeujeme všichni do třetí úrovně. Ať se dostaneme konečně daleko, protože samozřejmě upgrade byl právě k tomu, aby jsme získávali ty zbraně, získávali nový meče, získávali nový vybavení a spoustu dalších věcí, které budou teda jako nakonec docela potřebný. Takže určitě zupgradeuju všechno, co jde. No, když se na tuto chvíli konečně dostalo to město do druhé úrovně, tak bychom tady museli potřebovat tady tím pádem ty kováře. A tím pádem si tady uděláme výrobnu zbraní a samotných krejčovských dílen, které nám teda dají do našeho samotného městečka docela dost velké množství vybavení, což teda potřebujeme. Takže uděláme jednoduchou věc, dáme tady obchod, dáme tady rozkaz, aby nám začali konečně dovážet sem nějaké to plátno, takže dováže mi plátno, dovez mi tady prosím tě 30 pláten nebo 25 pláten, to by v celku mělo úplně v pohodě stačit tady na to město. Dáme tady, že potřebujeme, aby se tady dováželo i něco jiného. Teoreticky, které mohl dovážet palivo, které budeme vyvážet, už necháme bejt. A můžeme vyvážet samozřejmě i dokonce nějaký ty látky. Ale já bych tady potřeboval, aby zde se vyvážely ty prkna. Takže dáme tady vývoz a dáme tady rozkaz, ale vyvážíte tady 200 prken. Dám tady samozřejmě nějakým způsobem stezku, která nám bude zajišťovat, že právě tady budou vozit a chodit si proto častěji. No a tím pádem toto město bude získávat více a více financí. No a tím pádem nakoupíme právě vybavení, které potom můžeme posílat a mít konečně zbraně, které jsou potřebné. Takže to je v celku win-win, co si budeme. A v hospodě už se točí první pivo. Ano, už se tady jede výčepní. Tím pádem máme konečně třetí úroveň. Blízoučko. Už jsme skoro tam, dámy a pánové. Už jsme skoro tam. Už jenom stačí, aby do té hospody začaly ty bastardi chodit a měli bychom to mít hotové. Takže už teoreticky jsme u toho. Jenom teda potřebujeme více piva, protože to pivo jako vážně jde pomalu. Ale už jsme tam, dámy a pánové, už jsme u toho. A to znamená, že můžeme udělat upgrade. Ale pořád to chvilku potrvá. Takže ty si můžeš upgradeovat, už budu možný. Kovárnu, ano, třetí úroveň je tady, dámy a pánové. A tím pádem jdeme do upgradeu. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tohle budou úplně úžasný baráky. Na to vypadá, na to se fakt jako těším. To bude vypadat. A ten kostel! Ty krásu, kumte na ten kostel! Normálně, už máme konečně kostel, jak má být. Pořádný vesnický kostel. Dokonce to vypadá trošičku jako ten kostel s Kingdom Come. Ale, ho, to budou úplně úžasný. Ježiši Maria, to budou tyhle ty baráčky? Oh! No to mě poser! Tak to vypadá hustě! No ty vole, tak to je úžasný. Tak tohle vypadá fantasticky. Stejně jako třeba to, že mi dám konečně tkadlec, který tady je pan Krejčí, mohl začít nakupovat, ty vole. Tak, kde máme obchodníka? Proč nikdo nenakupuje ty drahocené suroviny? Byl by to dost velice moc rád, kdybyste začali konečně nakupovat více toho lnu. Jo, ono to plátno se nedováží. Takže začneme dovážet. 25, na pánové, 25 plátna. To nám v celku bude stačit. I když teda jak na to koukám, tak ty bobulky nám tady jdou pomaličku. Sběračskou chyši musím naplnit. I když teda jako zatím nám tady jede teda průmysl v podobě toho, že nám tady jako sbíráme právě že tady naše nádherné, úžasné plodiny. A jako vypadá to na to, že to jako nesklízí, nebo jako co děláte ty vole? No to jako není ještě na sklizeň. Postup sklizně. Jako třeba byste jako začali sklízet? To by bylo jako třeba skvělý, jo. Jako možná bych tady dal jako někoho navíc, ať tady sklízej v tom statku. Tady dáme teda do statku 2. Já nevím už. Ajajaj. No tak to je blbý. Tak to dáme do statku 2. Nebo tak. A teoreticky by nám mělo stačit, ne? Jako tohle by nám v celku mělo zajistit konečně nějaký bohatství. A hlavně konečně ten slad a všecko. I když teda na to koukám, tak budou potřeba další lidi, takže jdeme zase stavit. Jdeme stavit na budovy, který nám aspoň něco vydělají. Ale no pánové, když jsme se už dostali do třetí úrovně, tak bych to viděl na to, že pro tuto epizodu už to bude všechno. Doufám, že se vám video samotné hry jménem Manylord líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, podpořit sdílením
A pokud se líbí ten content, nezapomeňte zanechat odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy. Určitě se nezapomeňte podívat. No a samozřejmě budete tím, můžete nás zakládat tak finančně, pomocí členství. Stejně jako dělají členi, kteří se k nám podporují každý měsíc, aby mohlo fungovat, skvétat a také samozřejmě se mohlo pracovat na dalších sériích. Opravdu moc všem děkuju, vážím si vaší podpory a tohle je pro tu epizodu všechno. Takže zatím a čego.